Čauky, mňauky, ahojky lidi, já jsem Jiřík96 a vítám vás u dalšího gameplaye z Modern Warfare 3. Je to Face Off mod 2v2, mapka je Erosion a mod je Team Deathmatch. A finálový score je 20 killů a 4 úmrtí. Já vím, je to nic moc, ale prostě aspoň je tam víc killů než úmrtí. Omlouvám se, že tyjo, 4 dny nebo 5, nevím jak dlouho, nebylo video. Prostě neměl jsem na to vůbec chuť a chci, aby ty videa za něco stály, že jo, takže nebudu natáčet, když na to nemám chuť, protože to by fakt stálo za prd. No a v nejbližší době si budu kupovat jednu úžasnou věc. Nechci říkat ještě jakou, ale asi dneska už si ji budu objednávat a zítra by mi měla přijít, takže je to úplně luxusní a bude to velký pomocník v tvorbě videí. Fakt velký pomocník, ještě vám nechci říkat, co to je. Řeknu vám to zítra ve videu. Jo, takže zítra tak. OK. Teď jsem se poslední dobou naučil hrát s C4. Hodně mě to s ní baví, jsou prostě takový epický killy, jo. Jinak používal jsem tady P90 se silencerem a kickem. Ta P90 mi poslední dobou přijde fakt overpower. Jo. Tady jsem myslel, že mě dostane, ale štěstí ne. Tahle hra je ze včerejška, myslím. A nebo vlastně z dneška, ale bylo to nějak tak v jednu ráno, nebo v kolik. No tady jsem zabil, Foxtuka. Ano, ano, skvělý. Takže dneska možná bude ještě video. Počkejte. No takže jsem zpět, byl jsem vyrušen, ale už je to v pohodě. Takže se za to taky omlouvám. No, já se ještě podívám, kolik nám zbývá. No, ještě nejsme ani skoro v půlce, takže tady care package, krásně. Hrozně se na tu věc těším. Bude to úplně luxusní, jestli to prostě vyjde, tak tak to bude fakt luxusní. Já už nevím, co mám říkat. Jenže příští video bude asi z té hry Sanatorium. To je vlastně skoro stejný jako ta hra Slender, akorát se to neodehrává v lese, ale v takový nemocnici, nebo jak to mám říct. Takže tak. Už to točil sice ten Adam Jícha, myslím, ale to myslím, že to nějak nevadí, když tu hru natočí třeba 5 lidí v Česku, tak je to si myslím ještě, že pohoda, jo, než aby natočilo třeba, nevím, třeba 200. Takže tak a v tom videu na tu hru Sanatorium bych tam neměl být sám, myslím to tak, že si tam asi pozvu jednoho týpka. A doufám, že půjde, takže uvidíte, kdo to bude. Můžete se určitě těšit. Fakt už nevím, co vám říkat. Já vždycky si něco připravím a vlastně dneska jsem si moc toho nepřipravil. Tyjo. Jo, pane bože, já bych na to úplně zapomněl, no to není možný. Chtěl bych vám strašně moc poděkovat, protože už jsme přesáhli hranici 400 odběratelů, je to úplně luxusní. Už mám 401, takže já vám strašně moc děkuju za prostě vaši podporu, jo. Za vaše lajky, komenty, odběry, prostě strašně moc děkuju. Tady jsem svýmu teammateovi čorkl Juggernauta, ale hned mě zabili, já blbec jsem si tam na sebe hodil predátorku. Jo. Ale tak to nevadí. No, no, co se dá dělat. Noob, to mi nadálo, že jo. Já se těmhle týpkům fakt jenom směju. No takže strašně moc děkuju za ty odběry, prostě je to úplně luxusní. Moc děkuju. A pane bože, to já jsem z toho celkem takovej úplně vydřený, jo. Protože 400 odběratelů to už je přece jenom fakt hodně, jo, takže
Takže fakt moc děkuju. Speciál bude na 500 odběratelů, to je takový hezký číslo, tak na 500 odběratelů bude speciál. Tady vidíte Final Kill. Ano, sexy. Ano, on už se odpojil, je to 20 killů a 4 úmrtí, takže se mějte krásně a těšte se na tu věcičku, protože jestli to vyjde, tak to bude fakt luxus. Takže se mějte, čauky mňauky, hojky.